vrstevní je nejznámější divoký kůň Afriky. Je široce rozšířena a tvoří několik poddruhů, lišících se zejména zbarvením. Spolu se zebrami migrují za čerstvou trávou ve velkých stádech pakoni. Pakoni navzdory svému jménu patří mezi antilopy, stejně jako buvolci, kteří se ale živí tuhými trávami. Samci nejtěžší africké antilopy, antilopy rosí, dosahují váhy až 1 tuny. Mezi africkými tuly je největším buvol kaferský. Pro náhodné chodce je setkání s buvolem velmi nebezpečné, protože pokud je v uši překvapen, rovnou útočí. Dosahuje váhy přes 700 kg a impozantní rohy mají obě pohlaví. Trávu, listy, ale i vodní rostliny spásají vodušky. Největší z nich je voduška velká, která je ale nejméně ze všech vodušek vázána na vodu. Typickými antilopami parkové savany jsou impaly, jejichž samci mají krásné lirovité rohy a samice jsou bezrohé. V jižní části Afriky je častým obyvatelem zejména suších savan nevelká antilopa skákavá, tvořící početná stáda. Ve východní Africe žije podobným způsobem života gazela Thomsonova. Často tvoří smíšená stáda s výrazně větší gazelou grantovou. Přímorožci jsou zdatné antilopy, dobře přizpůsobené k životu v suších a teplejších oblastech, pro něž je typická kresba.